Nedaleko našeho městečka se nacházel temný a hluboký les. My děti jsme ho nesměli navštěvovat, poněvadž v něm rostly jedovaté houby. Už zase? Ona to otravuje? Tak naschváno. V tom hlubokém a temném lese nebyla dneska ani jedna noha. Onemocněla totiž sama Hala bába. Děla rýbu jako tráb. A tak Erudant a Francimor převzali maminku do své péče. Na zdraví, řekl Filip, a dnes už po 29. věšel na dveře ceduly. Pro nemoc zavřeno. Takhle by to dál nešlo, řekla Hala bába a poslala chlapce do lékárny pro acylpiríny. Tady, nebo tudlenc, ne, tamhle, tamhlenc, tam, ne, ne, tajle, nebo že by tajle, ne, tamhle, ale ne, tudle, nebo, hele, halo, pane, nevíte, kde tady lékárna? Musíme koupit mamince acylpirín, viď, brácho? No, ale hoši, co pak nevíte, co je zde napsáno? Lékárna! Proč pak nenosíte brýle, chlapci? Proč pak nenosíte brýle? My totiž neumíme číst, viď, brácho? No, neumíme. Cože? Vy neumíte číst? Ježky v oči, to jste neviděl. Takový velcí hoši neumí číst. Co pak s tím uděláme? Co pak? No všem, co pak s tím uděláme? No, co pak? Do školy. Do lavice, k tabuli. A učit se. A tady učit se. Vyšiloval na chodníku pán, kterému jsme se my děti zdaleka vyhýbali, neboť byl ředitelem naší školy. Okamžitě vypustil na bráchy školníka Veverku, bývalého šampiona Evropy v běhu na jednu míli.
Okamžitě, hned, už aj, teď, včil, a bez odmlouvání! Nařídil pan ředitel a než se Erudan s Francimorem zpamatovali, byl jejich osud spečetěn. Školníkovi ještě nikdy nic neuteklo, ani mlíko na plotně ne, natož nějaký čarodějnický kluci. Konec vítězství patřil všem. Školník Veverka si uhnal nový rekord, skoro světový. Pan ředitel získal dva vzorné žáky a my děti dva super bezvažužo kamarády. Však uvidíte. Brou noc!